toto je druhá část toho videa, toho minulého videa, protože už jsem měla málo místa na SD kartě. No a abyste viděli, jak dopadly moje lakování nehtu, tak to bylo prostě tak, to dopadlo. A tak to dopadlo. No a teď celá modní přehlídka. Vystupuje Natálie Blaščikovičová. Jen tak nemám boty, jo. No a teď, jaký talent, co mám? Co má hvězda? Pozor, jo. Já si nechci zabít o hůlku, počkej, já to trošku posunu. A dává na tal. A nebo co budu dělat? Stojku o zem. No to určitě. No. Nevím, jestli si ta hvězda povede. Půjde jenom stojko. Jo, já si jde moji stojko, no, tak to byste chtěli vidět. Pozor, se nekopíš. Počkej, ne, já mám moc ze stojek, nepovedený moc. Ale ona ho umí. Prost. Na žiněnce. Přesně. Nebo jste šest nára, takže já nevím, jestli to udělá. Udělej to podle sebe, pro boha. Nepovedenou šňůru. No. A nesedí, ale z kalhotky. Ježiš, nejdu vidět kalhotky. Já zkusím tu hvězdu. No, zkus, ale neposer. Ale ne to. No, nebouchni se. Tak ne, my to nejde moc na tu stranu, ale na tuto tam jde. Pozor, sklo, ne, pojď radši do síně. Jo, do síně. Tam rožní. Jo, ale. Já tady vždycky dělám. Tam, pod budou. No tady a přemýšlili jsme se do síně. Tady to můžu. To jsou do síně, ne? Jo, no jasně. A já můžu teďka já? Co? Hvězdu. Jo, ještě udělám jednu. Ještě jednou. A pak já. Já vím, mám pokrčené nohy. Ne, máš. Počkej, pozor, tě nekopnu, jo? Tak teďka já, hvězda. Hej, jo, uděláme z toho i challenge, takovou hvězda. Jo, to je teď taková challenge. Elika vám ukáže můj stojku a pak Natálka. Jo. Ještě jednou. Každý cvik se bude opakovat dvakrát. Jen tak já stojím v kuchyni, takže, no dělej. Já stojím v kuchyni, takže se ten hlas možná rozlíhá. Třetí. No dobré. Hej, to je dobré. Třetí minuta a třetí stojka. Je to je, jak bys dělala jednu stojku. Hej, a teď mi někdo otevř. Neboj. Já nemůžu stojku. Já. To nevadí. Dobře. No ale teď stojka o zeď. A kde? Třeba o nějaké dveř. Nemůj stojku o zeď. Máš dva pokusy. Ty jak ta Zuzka. Já nevím o co. O zeď! No, tady je nějaká zeď, jo. To je zeď. Jo, počkej, to a to mám jako zbořit, jo. tak si to děj sama doma. Tak jo, tak. Teď já jsem stojka o zeď, jo. Třeba ty dveře. Nebo ne? Čekaj, co to tu mám udělat? Já jsem nám tu tvoji... Ne, to se dobře kopnu. Je to zavřené? Jo, už to nejde mít nějaký moc velký kravál. Ježišmarja, Natálo. Tak je, nic, no. Tak nic, ale já... Ježiš, mě si to děláš. Já to zkusím o tyto dveře, běž trošku dál. Natálo. Ne, uděl něco jiného. Ne. Ne. Já už jsem to jen zapla. Jo. No, takže Verča, nechceš to dělat, ale já to udělám. Takže já jsem už jen rozkopnu dveře. No, super. Já to zkusím, jo? No. Tak jako já umím stojku o zeď, Verča vám mi to potvrdí. O zeď, ale ne o dveře. Dveře.